Ahoj kamarádi, já děkuji Pavlíkovi Skálovi, že mi dal tenhle ten nelehký úkol, ale krásný, přečíst jednu z kapitol z knížky Roňa, dcera loupežníka. Zkusím to teď tady takhle zvládnout, pak jsem si to tu nějak technicky vymyslel. Možná vás budu trošku napínat mezi přepínáním, tedy listováním stránek, ale myslím si, že to snad nějak zvládneme. Doufám, že vám tady do toho nebudu moc koktat. Tak se pěkně uvelepte a přeju vám příjemný poslech. Kapitola 12. Druhý den hned po ránu se šli podívat, jestli se jim do sítě nechytila nějaká ryba. Ryba se musí vytáhnout dřív, než zakuká kukačka, řekla Roňa. Vesele hopsala po cestičce před Birkem. Byla to uzoučká cestička, která se vinula podél skalního útesu, kde rostly mladé břízky. Roňa vdechovala vůni mladých lístků, které voněly krásně jarem. Působilo jí to takovou radost, že hopsala. Za ní šel Birk, který se ještě docela neprobudil. Jen jestli tam bude nějaká ryba. Co myslíš, bude síť plná? V řece jsou lososy, řekla Roňa. Moc bych se divila, kdyby tam žádný nebyl. A já bych se moc divil, sestřičko, kdybys co nevidět nehupsla do vody. To je moje jarní hopsání, řekla Roňa. Birk se zasmál. Jo, na jarní hopsání je tahle cesta jako dělaná. Kdo myslí, že tu cestu vyšlapal? Možná Matys, řekla Roňa. Když býval v medvědí jeskyni. Lososy má rád a vždycky měl. Zmlkla. Co měl a neměl Matys rád, na to nechtěla myslet. Vzpomněla si na svůj sen, i na ten chtěla zapomenout. Ale myšlenka dotírala jako neodmyntná moucha a nedala jí pokoj. Dokud neuviděla, jak sebou v síti hází losos. Byl to obrovský losos, takže měli o jídlo na několik dní postaráno. A když ho Birk vyprostil ze sítě, spokojeně řekl. Hlady mi neumřeš, sestřičko, to ti teda slibuju. Aspoň do zimy ne, ozvala se Roňa. Ale do zimy bylo daleko. Co bys ti s tím teď lámala hlavu? Nechtěla na to myslet. Vraceli se do jeskyně s lososem zavěšeným na větvi a za sebou táhli kmen břízy, kterou povalila bouře. Měli ji přivázanou koženými řemeny k opaskům a plahočili se s tím jako pár tažných volů nahoru po stezce. Potřebovali dřevo, aby z něho mohli udělat dřevěné misky a jiné potřebné věci. Birk osekával z břízy větve, ale ujela mu sekera a teď mu trochu krvácela rána na noze. Na stezce zůstávaly krvavé stopy, ovšem Birk si z toho nic nedělal. Ale to nic není, jen ať si rána krvácí, však ono jí to přestane bavit. Jen nebuď tak namyšlený, poznamenala Roňa. Tvou stopu vyčmuchá medvěd a zachce se mu více krve. Birk se zasmál. To bych mu ukázal s oštěpem v ruce. Lovisa, řekla Roňa zamyšleně. Dávala na krvavou ránu sušený bílý mech. Nazbírám si ho do zásoby, co já vím, kdy se zase sekneš. Jak řekla, tak udělala. Z lesa přinesla plnou náruč mechu, rozprostřela ho na slunci a sušila. Když přišla domů, vytasil se Birk s propečeným lososem. A nebylo to naposled. Dlouho nic jiného nedělali. Jedli lososa a vyřezávali dřevěné nádoby. Nasekač palíky nebylo těžké. Střídali se a neškrábl se ani jeden. Za chvíli měli tři pořádné kusy dřeva. Jen z nich vydlabat misky. Chtěli jich mít hodně, ale už třetí den se Roňa zeptala. Co je horší, Birku? Pečený losos nebo puchýře na rukou? Birk na to neuměl odpovědět, protože jedno bylo horší než druhé. Jedno vím jistě. Potřebujeme nějaké dláto. S nožem je to strašná dřina. Jiné nářadí ovšem neměli a tak střídavě vyřezávali a dlabali. Až nakonec vzniklo něco, co se podobalo misce. V životě už jich víc nedělám, řekl Birk. Teď akorát ještě nabrousím nůž. Podej mi ho. Nůž? Opáčila Roňa. Ten máš přece ty. Birk zavrtěl hlavou. Ne, ty jsi ho měla naposled, dej mi ho. Ale já žádný nůž nemám, řekla Roňa. Co pak neslyšíš, co povídám? Co jsi s ním teda udělala? Roňa se dopálila. Co jsi s ním udělal ty? Ty jsi ho měl naposled. To tedy lžeš, řekl Birk. S tichým rozhořčením hledali nůž.
Všude. Uvnitř jeskyně i venku. A znovu uvnitř a pak venku. Ale nikde nebyl. Birk mrazivě pohledl na Roňu. Říkal jsem ti přece, že bez nože se v lese neobejdeme. Tak si ho měl líp hlídat, ocekla Roňa. A navíc si pěkný mizera, když svádíš na druhé, co si sám zavinil. Birk vsteky zbledl. Ach, tady to máme, loupežnická dcero. To si celá ty? A s takovou holkou má člověk žít? Však nemusíš, Borku, v loupežníku, řekla Roňa. Žij si třeba se svým nožem, až ho najdeš. A táhni ke všem čertům. Opustila ho se slzami vsteku. Teď půjde do lesa, aby měla od něho pokoj. Nikdy ho už nechce vidět. Nikdy už s ním slovo nepromluví. Birk se díval, jak mizí. Toho naštvalo ještě víc a křikl za ní. Jen ať si tě větrnice vezmou. Stejně k ním patříš. Všiml si mechu, který tu překážel. Takový pitomý Ronin nápad. Ze vsteku ho rozkopl. Pod mechem ležel nůž. Birk na něj dlouho koukal, než ho zvedl. Tak pečlivě přece mech prohledávali, jak se tam ten nůž dostal a čí to byla vina. Na každý pád Roňa mohla za mech, tomu bylo jasné. Navíc byla umíněná a nespravedlivá a nedalo se s ní vydržet. Jinak by za ní měl běžet a říct jí, že se nůž našel. Ale jen ať je v lese, dokud se neunaví a neumoudří. Nabrousil nůž. Pak seděl, potěžkával ho a zkoušel, jak dobře se drží v ruce. Byl to pěkný nůž a byl zase na světě. Za to jeho vztek zmizel. Vyprchal z něho, jak brousil nůž. Teď by mohl být spokojený. Nůž má, ale Roňa je pryč. Že by ho proto tak divně hryzalo na prsou? Že jsi třeba se svým nožem? No tak to přece řekla. Toho znovu roztekalo. No ale kde měla teda žít? Ne, že by to byla jeho věc. Může si přece dělat, co chce. A jestli se co nevidět nevrátí, může naříkat jen na sebe. Medvědí jeskyně bude pro ní nenávratně uzavřena. To by teda rád dal vědět. A přece nebude lítat po lese a hledat jí, aby jí to řekl? Však je dost času. Až přijde a bude prosit a žebrat a bude chtít zpátky a on jí řekne, měla jsi přijít dřív. Teď už je pozdě. Řekl to nahlas, aby slyšel, jak to zní, až ho to zamrazilo, že by takové slova řekl sestře. Ale je si tím sama vina. On jí přece nevyháněl. Zatímco čekal, snědl kousek lososa. Losos byl ohromně dobrý. Třikrát, čtyřikrát. Ale teď, po desáté, jako by mu sousta v puse rostla a nešla polknout. Ale jídlo to bylo. Co asi jí ta, co skáče po lese? Co asi jí Roňa? Třeba kořínky a listí, jestli nějaké našla. Ale to vlastně není jeho věc. Jen ať si tam chodí, až padne únavou. Tak to chtěla, ne? Jinak by přece přišla. Čas ubíhal a bez Roni byl najednou prázdný. Neměl co dělat, když to nebyla a hryzání na prsou bylo horší. Díval se, jak se nad řekou zvedá mlha a vzpomněl si, jak tenkrát dávno bojoval o Roňu s bludičkami. Nikdy s ní o tom už pak nemluvil a ona tedy neví, že patří k těm, co se nechají zlákat hlasy bludiček. Jak byla na něho tenkrát zlá. Dokonce ho kousla do tváře, ještě tam má malou jizvičku. Ale on jí měl přesto rád. Hned, jak jí prvně uviděl, tak jí měl rád. Ona to ovšem neví. Nikdy jí to neřekl. A teď už je pozdě. Od teďka bude žít v jeskyni sám, se svým nožem. Jak jen mohla říct něco tak krutého? Ale věděl, že by rád hodil nůž do řeky, kdyby tak Roňu přivolal zpátky. Večer se mlha nad řekou válela často a nebylo se čeho bát. Ale kdo může vědět s jistotou, pomyslel si, že právě dnes večer se nezvedne a nerozprostře se po lese. A to by ze svých temných děr zase mohly vylézt bludičky. A kdo potom uchrání Roňu před jejich lákavými hlasy? To přece už není jeho věc. Ale ať už to je jak chce, takhle to dál nejde. Musí do lesa, musí hledat Roňu.
Utíkal, až byl celý zarýchaný. Hledal ji všude na cestách i místech, kde si myslel, že by mohla být. Volal jí jménem, až se polekal svého křiku a dostal strach, aby nepřivolal zvědavé kruté větrnice. Jen ať si tě větrnice vezmou, volal za ní. A teď se za to styděl. A možná, že se to také tak stalo, protože po ní nebylo ani stopy. Nebo že by šla zpátky na hrad. Třeba zrovna teď klečí před Matysem a prosí ho, aby mohla jít zpátky domů a být zase jeho dítětem. Nikdy by přece neprosila a nežebrala, aby se mohla vrátit do medvědí jeskyně. Kdepak bylo jasné, že se jí stýská po Matysovi. I když to před Birkem nechtěla dát najevo. A teď mohla být ráda, měla to na koho svést, že opouští medvědí jeskyni a svého bratra. Nemělo cenu dál hledat. Už to vzdal. Teď musí jít domů do své jeskyně a samoty, i když je to sebetrpčí. Jarní večer byl krásný jako boží zázrak, ale Birk to nevnímal. Necítil vůni večera a neslyšel zpěv ptáků. Neviděl trávu a květy, cítil jenom, jak ho naplňuje smutek. V tom uslyšel, jak v dálce v smrtelné úzkosti naříkají koně. Rozběhl se tím směrem a čím byl blíž, tím bylo ržání silnější. A tu uviděl koně na malé mítině mezi smrky. Byla to kobyla a silně krvácela z rány na hrudi. Bylo vidět, že se Birka polekala, ale neutekla, jen ještě silněji zařžála. Jakoby v nouzi prosila o pomoc a ochranu. Chudinko, řekl Birk, kdo pak tě takhle zřídil? V tu chvíli uviděl Roňu. Hnala se k němu mezi smrky a tvář měla mokrou od slz. Viděl jsi medvěda? Vykřikla. Ach, Birku, unesl jí hříbě a zabil ho. Zoufale plakala, ale Birk cítil divokou radost. Roňa byla živá, jí medvěd neublížil a ani Matys. Ani větrnice mu ji nevzali. To byla radost. Ale Roňa stála u kobily a viděla, jak strašně krvácí, a tu jakoby někde hluboko uvnitř slyšela lovosin hlas, takže hned věděla, co udělá. Zavolala na Birka. Hni sebou, doběhni pro mech, jinak vykrvácí. Ale co ty, přece tu nemůžeš zůstat, když se tu potuluje medvěd. Utíkej, vykřikla Roňa. Musím u ní zůstat, potřebuje útěchu a mech. Ale rychle! A Birk uháněl. A zatímco byl pryč, držela Roňa kobyle hlavu v dlaních, šeptala jí slova útěchy, jak jí nejlíp uměla, a kobyla stála klidně, jako by opravdu naslouchala. Už neržála, možná už nemohla. Jen chvílemi se jí celé tělo zachvělo. Medvěd jí dal pořádnou ránu. Ubohá kobyla, chtěla zachránit svoje hříbátko, ale to teď bylo mrtvé. A možná cítila, jak z ní život pomalu a nemilosrdně uniká. Byl už soumrak a jestli to Birk nestihne, než nastane noc, bude pozdě, kobyla se příštího rána nedožije. Ale Birk přiběhl. S plnou náručí mechu, který Roňa připravila, s plnou náručí mechu, který Roně připadal jako nejdrahocennější věc na světě. Jednou to Birkovi řekne, ale teď ne, teď měli naspěch. Přitiskli mech na ránu, ale za chvíli byl promočený krví. Dali na ránu víc mechu a přivázali ho obtočeným řemenem kobyle k hrudi. Stála klidně a dovolila, aby ji přivázali, jako by tomu rozuměla. Ale za nejbližším smrkem se vystrčil na jednou hlavu čumbrk, který ničemu nerozuměl. Co pa tohle to tady to dělaj, řekl chmurně. Roňa s Birkem však byli rádi, že ho vidí. Věděli tak s jistotou, že medvěd je pryč. Medvědi a vlci skřítky nesnášeli. Žádný čumbrk nebo šedivík, větrnice nebo bludička se jich nemuseli bát. Stačilo trochu pachu a medvěd tiše zmizel hluboko v lese. Hele, hříbě, řekl skřítek. Už není, konec, už neskáče. Však my víme, řekla Roňa smutně. Tu noc zůstali u kobyly. Byla mrazivá zima, ale jim to nevadilo. Seděli vedle sebe pod hustým smrkem a mluvili o všem možném, jen o hádce se nezmínili. Jakoby na ní zapomněli. Roňa se pustila do vyprávění, jak medvěd zabil hříbátko, ale musela přestat. Bylo to příliš těžké. Takové věci se dějí v lese všude, řekl Birk. V noci vyměnili mech na ráně, pak chvíli spali a probudili se, když začalo svítat. Koukej,
Přestalo to krvácet, povídá Roňa. Mech je suchý. Vydali se na cestu k jeskyni. Kobylu vzali sebou, nemohli ji tu nechat samotnou. Šlo se jí těžko, ale odevzdaně je následovala. Vylézt na skálu by nemohla, i kdyby byla zdravá, řekl Birk. Kam jí dáme? Blízko jeskyně mezi smrky a břízkami byl skrytý pramínek, kam chodili pro vodu. Tam kobylu zavedli. Pij, potřebuješ novou krev, pozbuzovala Jíroně. Kobyla pila zhluboka a dlouho. Pak jí Birk přivázal k břízce. Tady zůstane, než se jí rána vyléčí. Sem si žádný medvěd netroufne, o to už se postarám. Roňa hladila kobylu. Nebuď tak smutná, domlouvala jí. Příští rok budeš mít nové hříby. Tu si všimla, že kobyle kape ze struku mléko. To mělo být mléko pro tvé malé hříbátko, řekla Roňa. Ale můžeš ho dát do krajáče nám. Doběhla do jeskyně pro dřevěnou misku. Jak se teď hodila? Podojila kobylu a miska byla plná. Jaká to byla pro kobylu úleva, když se zbavila napětí nalitého vemene? Birk měl z mléka radost. Máme jedno domácí zvíře, řekl. Ale musíme jí dát jméno. Co myslíš, jak by se měla jmenovat? Roňa dlouho nemudrovala. Mně by se líbila Lia. Když byl Matys malý, měl kobylu a ta se taky jmenovala. Shodli se, že to je pro kobylu hezké jméno. Teď jim neumře. Lia bude určitě žít. Natrhali jí trávu a ona jí hltavě žrala. To jim připomnělo, že také mají hlad. Musí teď domů do jeskyně, aby ho nějak utěšili. Ale Lia po nich nepokojně otáčela hlavu, když ji opouštěli. Neboj se, uklidňovala jí Roňa. Hned jsme zpátky. A moc ti děkujeme za mléko. Mít čerstvé mléko vychlazené ve studené pramenité vodě, to bylo božský blaho. Seděli na plošině před jeskyní, jedli chléb, pili mléko a dívali se, jak slunce vchází nad novým dnem. Škoda, že se ten nůž ztratil, povídá Roňa. Tu Birk konečně vytáhl nůž a položil jí ho do ruky. A štěstí, že se zase našel. Ležel prostě pod mechem a čekal za tím, co my jsme se kvůli němu hádali a nadávali si. Roňa dlouho seděla tiše a pak řekla. Víš, co mě napadá? Napadá mě, jak málo stačí, aby se všechno pro hloupost zkazilo. Od teďka si na takové hlouposti budeme dávat pozor, řekl Birk. Ale víš, co mě napadá? Napadá mě, že máš větší cenu než 1000 nožů. Roňa se na něho podívala a usmála se. Ty ses ale dočista zbláznil. To někdy říkala Lovisa Matysovi. No, tak to byla 12. kapitola z knihy Roňa, dcera loupežníka. Já doufám, že jste z toho něco měli a že jsem zas tak moc nekoktal. Jsem rád, že jste si mě poslechli. Pokračujte dál v knížce, zítra bude číst zase někdo jiný. A ahoj, nosme roušky a přežijme koronu. Mějte se hezky, čau.